rozstříhneme praskací provázek. Tak, dívejte se. Mám tu praskací provazek, na to, že to dělají, vole, neutěli si ksít. Mám tu praskací provázek. Nepraskej to. Ustřihnu Ne, vole, ne. konce. Takhle. Takhle. A teď se dívejte. Pojď to blíž na to žít. Ne, kašlí, ještě jsme rozpět tablet. Dívejte se, mám to takhle mezi nůžkama a mám to dělat. Jo. A švihnu. Ty vole. Tak se dívejte. Šupte! Vole! S tím je. Ty vole.